Ahoj, ahoj, zdravím vás u našeho, jak se hraje, o co jde, zkrátka 20-minutový shrnutí hry. Přičemž dneska tak se podíváme na Mount & Blade 2 Bannerlord. Je to tak, Bětko. Vy, kdo nás čtete na Games.cz, už jste asi viděli moji recenzi osmičkovou s přivřenýma očima, protože ta hra, jakkoliv je unikátní a skvělá, tak zároveň je trošku nedodělaná a úplně si podle mě nezaslouží ten status plný verze, nebo teda myslím, že by na ní ještě bylo potřeba odvíjet hodně práce. Nicméně i tak jsem jí odehrál hodně a líbilo se mi to hodně, protože kdo hrál ten první díl Mount & Blade, Warband, tak ví, že to je unikát. Tak ví, že se ocitáte ve středověkém světě, který je rozdělený mezi různý frakce, ale vy nejste jedna tady velká říše, která by se snažila posílat jako armády sem a tam. Vy jste jeden chlápek. Já jsem tady pán jménem Cinac. Je to reálný svět? Ne. Je to vymyšlený kontinent Kalrádie, který je právě vymyšlený tak, aby se tady setkávaly různý kultury. Máme tady impérium roztříštěný v občanský válce na 3/3, který připomíná Byzantskou říši. Máme tady takový keltský, skotský typy, ke kterým jsem se teda přidal já, protože si vybíráte, děláte si postavu na začátku, tak jí dáte jako kulturu, byť teda pak nemusíte s tím svým národem držet, můžete dělat, co chcete, jste úplně svobodný, žoldáci, obchodníci. Ta hra vám dává prostě nekonečnou svobodu, což je právě není to krásný. Jezdíte tady po světě, plníte questy, najímáte vojáky, obchodníky a tak dále. Když se podíváte do mojí tady party, tak vidíte, že já mám prostě celou armádu o 100 mužích, který jsem postupně nashromáždil. A do to toho fakt jednotlivě si prostě každýho najal, vycvičil, postupně se vylepšují ty jednotky, umírají, samozřejmě tam permadeath pro ně, potenciálně může být i pro vás, když jste masochisti. A sbíráte vybavení, je to prostě takový normální RPG systém, jsou tady meče, štíty, prostě, který mají nějaké vlastnosti, všechny možné zbraně, brnění a tak dále. Do toho můžete vozit zboží, máte prostě karavany, které posíláte po celém světě, když chcete, můžete kupovat ve městech, kupovat továrny a tak, prostě děláte, co chcete. S tím, že jo, kromě těch keltů jsou tady ještě takový západní jakoby francouzský rytíři, spolehající se na těžkou jízdu, jsou tady takový arabský obchodníci, jsou tady stepní jízdní lučišníci a je tady divný mix Skandinávců a Slovanů. Jo? Je to taková švédsko-ruská říše tady na severu, která dostane vždycky hroznou bídu, protože má tu říš hrozně jako roztahanou, takže ty armády se jí blbě přesouvají z jedných hranic ke druhým. To jako mít takhle konsolidovanou říči je daleko výhodnější. No a proč to je tak proslulá hra, tak takhle to nevypadá zas tak a unikátní hra, takhle to nevypadá až tak unikátně, tak prostě je tady nějaká mapa, já si po ní můžu takhle jezdit se svým panáčkem, když jezdím, tak se hýbe čas, jinak ne, teď to stojí, takže mám čas si to všechno rozmyslet, ale vtipný na tom samozřejmě je to, že když přijedete do nějaký bitvy, jako třeba teď si chystám k ní přijete já, tak já se tady můžu přidat k vlastně probíhající válce, nebo respektive moje říše, jejímuž králi jsem přísahal věrnost, tak momentálně válčí s jedním z impérií a obléhají tady ten krásný hrad Veron. A já se k ním připojím, budujeme tady nějaký obléhací prostě věci, asi budujeme prostě nějaký věže a žebříky a co jen dalšího. A teď teda čekáme, tady vidíme poměr sil, že jo, možná přijdou nějaký posily, svět se normálně hejbe, teď v tuhle chvíli, když já jsem to takový pustil, tak si sice my nehejbeme fyzicky, ale stavíme něco se děje, tím pádem čas běží, že jo. A potom, když té bitvě dojde, ať už je to bitva mezi, začíná to jako jeden člověk, takže může to být bitva mezi váma a jedním banditou, co vás přepadl na cestě, nebo, což potom, čím víc v late gameu jste, tím víc se stává, že jste v bitvách, který zahrnujou doslova stovky a stovky mužů, buď na otevřeném poli, nebo na hradě, což uvidíme teď. A vtip je v tom, že vy to nevedete, že to prostě není odsimulovaný jako v Crusader Kings, že to není nějaká abstraktní strategie, kde jste jakože nějaký teda bůh, co ovládá ty svoje jednotky a posouvá je po tom bojišti jako v libovolný strategii, že jo? Ne, tohle to je fakt jako up close and personal v tom, že vy jste ten týpek s tím mečem, s tím štítem, chodíte po tom bojišti, sekáte do lidí, můžete, nebo potom, když se stanete tím nějakým jako vojevůdcem a tak dále, tak je opravdu hodně potřeba, abyste zároveň veleli vojákům, protože zároveň můžete rozdát pokyny, můžete říkat jízdě, hele, jeďte sem, udělejte tenhle obchvat.
a tak dále. Mimochodem, my na tomhle počítači bohužel máme nějaký divný, nespecifikovaný technický problémy, takže jestli uvidíte záseky, tak nás omluvte, jakože je uvidíte. Tohle se normálně neděje, ani tady, ani třeba u mě doma, kde jsem to právě většinou času recenzoval, takže zkuste si domyslet, že ta hra jde krásně, plynule a nic špatného se neděje, protože tak by to mělo být, tak to asi pravděpodobně bude. Hele, a ty příkazy, když dáváš, sorry jenom, ty dáváš teda vysvětlení jako v reálném čase, jo, takhle si... Takhle se to zpomalí a já řeknu, běžte sem prostě a tam budou moji lidi stát a jenom ty, kterým velím samozřejmě, já jsem v tuto chvíli malej pán. Je to armáda složená ze spousty různých lordů, to znamená, že já pak jako velím v tuhle chvíli třeba 5 lidem, protože zbytek lidí čeká, až se na ní dostane v té bitvě. A my ty, která se snažíme dostat se k hradbám, snažíme se, aby se vstřičili žebříky, mezi tím tady snajprujeme cizí vojáky na hradbách. Jak vidíte, tak ty hradby neposkytují až takovou ochranu, protože já teďkovi nadávám strašným způsobem v tuto chvíli, no, bych chcípnul. A zkusíme se přiblížit ještě blíž, abychom měli ještě snažší snajprovací pozici. Ale a bitvy jsou vždycky takhle, nemáš nějakou možnost prostě autoplay? Můžeš se to odsimulovat klidně, akorát znám ten pocit, že i mi líto, když pak, jako samozřejmě to dopadne vždycky líp, když tomu velíte sami, že jo, pokud jste aspoň trošku kompetentní, takže pak je mi vždycky líto, že to odsimuluju a umře mi nějaký voják a já si říkám, ten mi vůbec umřít nemusel, neměl jsem být línej, už je teď navždycky mrtvej, už on už prostě se neuzdraví, že jo, protože fakt chcípnul. Takže já jako pak k těm svým mužům mám takový trochu otcovský vztah a je mi líto, když zbytečně umírají. No jako jo, zvlášť když jsou pak hodně vylepšený, protože ono se je hodně vylepšit docela trvá. Pokud nenarazíte třeba na možnost najmout si nějaký elitní žoldáky, který stojí hodně peněz, ale jsou hned připravený na to být efektivní válečná síla. Ale jinak jako když přijdete, když přijdete třeba na vesnici a tam najímáte nějaký prostě chudáky, tak ty začínají jako fakt týpek bez zbroje, třeba jako s nějakým kopím nebo něco a ty umírají jako dejte 50 takovýchto chudáků proti 10 elitním jednotkám a ty elitní se ani nezapotějí. Jo, takže mít 100 hlavou armádu je super, ale strašně záleží o tom, jaká 100 hlava armáda to je, protože to může být síla, ze kterou si jen tak jenom neporadí, nebo to může být někdo úplně jako, může to být prostě k ničemu. Já tady mám chcípnu, jestli dostanu ještě jednu ránu, protože mě někdo trefil fakt solidním způsobem, tím šípem. Vpravo dole vidíš moje životy, lidi asi nevidí, tam zrovna jsme my. Vlastně mám hodně málo životů. Tohle to je ještě... Já jsem loadnul save, ve kterém jsem ve válce se svojí říší, abychom si užili tady ty krásné scény. Takže to je relativní early game, takže ještě nemám žádný pořádný brnění a takhle. No. Ono potom, když si právě za strašný peníze, nebo když máte 6 na loot, třeba zabijete nějakého cizího lorda, tak když seženete dobrý brnění, tak je to úplně ničem jiným. Najednou jste fakt jako chodící tank a funguje to přesně tak, jak byste do středu jako čekali. Brnění není jako ve filmech, není jako v seriálech, brnění prostě je užitečná věc. Když tě někdo trefí mečem a ty brnění nemáš, tak můžeš na jednu ránu. Když tě někdo trefí mečem a ty máš plátovou zbroj a podní kroužky, tak můžeš těch ránsky tat prostě 15. Tam je potom potřeba, aby oni měli něco třeba jako armor piercing, typicky, že jo, takový zbraně jako kladiva třeba, že jo. Mm-hmm. Mě připomněly postavy z Oblivionu. Jak je to graficky vůbec celkově stavu? No, tak zrovna ksichty postav jsou naprostá tragédie, jejich mimika, to se prostě nedá brát moc vážně. Na druhou stranu, myslím si, že ta hra exceluje právě spíš v tom, že tady máš obrovskou davovou scénu, který celkem moc jako nezáleží, jak se ten týpek tváří, že jo, takže... Takže jako mě to až tak moc nevadí, těch hovorů s lordama, kdyby na tom nějak záleželo, není za stolik, ačkoliv jako jo, ukážeme si potom, že se dá chodit po městech, dá se užívat si toho, že vlastně tady je ten krásný středověký svět. Já teď potřebuji akorát zajistit, tak mi nechcípnout, že 2 šípy a pak konzervativně se bránit. Ups, to štít. Víš, ten chudák, vlastně jedna rána a je po něm, víš co? Hoši, je vás nějak hodně. Jo, to je další jako charakteristika. I když jsi sebe lepší voják nebo válečník, tak jako. Oh, what?
Tak, týpek jen schodil z hradeb, já jsem si nevšiml, že za mnou není zábradlí, takže teď mi nezbývá, než tu bitvu sledovat jenom. Ona bude rychle hotová, když se podíváš tam nahoru na, tu, na ten bar, progress bar, tak vlevo ty zelený jsou naše vojáci, fialový jsou jejich, když to hodně rychle ubývá, takže můžeme to hodně zrychlit. Užíte brutální masakr. Jinak, kdybyste chtěli realističtější zážitek, všechno se dá vypnout. Ty, to ukázání těch... ukázání obětí, to se všechno vypínám, tak jsem to nechal, protože to je jako vanila zážitek. Plus tyhle ty kroužky nad hlavou taky. Pokud jste schopný se zorientovat v žáru bitvy, v tom, kdo je s kým, tak v žádném případě nemusíte mít tady ty imerzi narušující prvky uživatelského rozhraní a můžete si užít fakt jako krásně realisticky vypadající bitvu. Samozřejmě pokud nebudete zkoumat jednotlivý textury, který prostě jako OK, tak tahle pochodeň asi není úplně next gen, ale jak říkám, o tom to úplně není. No. Hele, a jak moc se teda s tím jako dá orientovat, jako mají nějaký jiný, teda je noc, takže předpokládám, že jako to bylo obtížné, tak to tak mají štíty, nebo... Mají štíty a mají podobnou barvu oblečení, takže vidíš, že vlastně my jsme to zelený království, ten color coding, takže už jsou zelený. To samozřejmě absolutně není autentický nebo realistický, myslím si, že ty středověké armády chodili do bitev oblečený tak, jak ty lidi zrovna byly oblečený, ale tak... Jo, kvůli tomu hráčskému zážitku to je asi nutný, protože jinak bych vůbec nevěděl, která bije a není to tady úplně tak, že by se vždycky formovaly ty vyrovnané linie, u kterých je jasný, která strana je, která pak je hrozný chaos často. Hele, Rodarak, zraněnej chudák, mi říká, že je rád, že mě potkal, já mu řeknu, že jsem já a už se nám zlepšují vztahy a už je tady nějaká vnitřní politika. Já tady můžu klidně navrbovat z těch zachráněných vězňů, co jsme v tom hradě zachránili. Můžu navrbovat tady ty nějaký prostě zajímavý jednotky, akorát mám limit na to, nemůžu mít kolik chci, protože to by jinak samozřejmě bylo přesílený, musíte si levelovat svoje různý skilly, abyste mohli mít víc vojáků. Máte tady i vězně, který můžete potom jako prodat v podstatě, nebo jako získat z něj výkupný. Vylepšujete svoje jednotky, máte tady i různé cesty na vylepšování různých jednotek, já si můžu vybrat, jestli ten imperiální lučišník bude imperiální veterán lučišník, anebo jestli bude crossbowman, jestli mu dáme kuši, tak bude dáme třeba kuši, to je celkem asi jedno. A jsou tady teda normálně peníze, je tady gáže, kterou platíte těm lidem, jak vidíte, tak tady prostě mega různýho lootu, který můžeme celý vzít a pak ho prodat v libovolném městě nebo vesnici nebo něco. Do toho je tady i systém levelování, čili je to oblivionský systém, když sekáte mečem někoho do hlavy, vylepšujete si jednoruční zbraně. Když někoho střílíte, vylepšujete si luk, když plníte questy založený na charismatu, zvyšujete si charm a tak dále. Jo. Já třeba tady chodím, ten steward se podle mě zvyšuje ve chvíli, kdy dáváte té svý partě správně najíst, jakože spoustu různých typů jídla a jako dobře se o ně staráte, tak se vám zvyšuje steward a pak máte nějaký bonusy. Jo. Třeba tady OK, můžu dávat zbraně jednotkám, aby se jim zvýšily expy a zvyšuje se mi příjem z tady jako z daní nebo z čeho. Nebo daní je to tady jsou to něco jiného, to je jedno. Whatever, dám tohle, teď to řeším. A dobili jsme teda tenhle hrad, tím je ten hrad prostě náš a postupem času se mění tady ta celá geopolitická situace. Děje se to, že ty války se vyhlašujou mezi různýma národama, pak končí, uzavírají se míry a to je upřímně řečeno asi největší slabina té hry, že tenhle ten jako mid-game ve chvíli, kdy už nejste úplně nuzák, který počítá každý zlaťák, protože já mám v tomto chvíli 12 000 zlaťáků a můžu jako tady být v chillu strašně dlouho, aniž bych musel cokoliv dělat. Tak když, 700 lidí, OK. Jde proti útok. Ale každopádně já už teda nemusím se zaobírat tím, že bych pomáhal vesničanům na té ovce, ale zároveň ještě ani zdaleka nejsem dost silný na to, abych sám o sobě něco znamenal, abych mohl jít a sám dobít hrát, to prostě nezvládnu. Mám málo mužů, mám málo vlastně peněz a všeho, jo. Jaký politický síly. Málo politický síly, přesně tak. Já můžu třeba teď tady, mám 69 vlivu a můžu teď hlasovat, kdo dostane ten hrad, který jsme právě dobili. Dokonce bych to mohl hlasovat i pro sebe, když o tom vlastním 60, tak hele, tak dostanu. Naštve to ty ostatní lordy, který by to případně mohl dostat místo mě, ale spendnu to, nevadí, naštvou se, jestli za to budu mít hrad celý svůj vlastní, no tak to samozřejmě bude stát za to, že? Dostal jsem hrad, takže tohle je můj hrad. Blbý je, že ten hrad možná teda teď znovu padne. Není to úplně ideální situace. Ale říkám, no, tahle ta část toho té hry
je vlastně fakt dost zdlouhavá v tom, že bude dlouho trvat, než budu dost silný, a do té doby budu strašně dlouho bojovat v často úplně pointless válkách, který vlastně nic nezmění, protože vyhlásíš válku, nebo tvoji šlechtici vyhlásí válku, dobydeš jeden hrad a jeden hrad ztratíš. Prostě třeba, jo? Takže nic se nezmění na té celkové situaci a takovýhle válek proběhne prostě třeba klidně desítky, než tady ta nějaká tvoje říše, kterou jsi vybral, bude reálně schopná začít dominovat. Jo? A je tady teda i další možnost pro ty odvážný, a to je nepřidávat se žádný říši. Já jsem to udělal tak, že jsem si vzal nejstarší dceru tady toho krále, kterou mi byl ochoten poskytnout, takže jako to jsme najednou samozřejmě kámoši. Kolik má rychlost? Doženu ho? Já doženu. Dáme se ještě do bitvu. Jo. Tak jo, tak se dáme bitvu. Ale může to dělat i to, že si založíte prostě úplně vlastní království z brusu novou říši, která nemá nic společného s žádnou z těch říší, co tady už jsou. To je, jak jsem říkal, verze pro odvážný, protože když tohle uděláte, tak vás zákonitě budou nesnášet všichni. Mm-hmm. To znamená, že to musíte udělat ve chvíli, kdy je to vhodná geopolitická situace, kdy ideálně jsou třeba všichni oslabení, všichni ve válce se všema, a kdy se nestane to, že to uděláte a najednou máte před branama prostě 8 armád a nemáte šanci se ubránit. Že jo? Takže je to... Takže to není tak, že byste třeba tak mohl začít. Jako... Ne. To je otázka toho jako midgameu. V midgameu už si můžeš dovolit to království založit, ale ve skutečnosti rozumí to udělat až ke konci hry, kdy to má, jako, kdy to má šance na úspěch, protože pak nechcete zjistit, že to byla chyba a loadovat hru prostě 10 hodin zpátky. Mm-hmm. To je fakt lepší možná to restartovat a zkusit to jinak. Já koukám tamhle to zdraví, který teda naše diváci nevidí. Jo, jo. Ty ho nemáš plný. Ne, jsi jako nevyléčil za tu dobu, nebo? Léčení tady probíhá prostě tak, že se léčíš postupem času podle toho, jaký máš skill nejlepšího healera v partě. Jsou tady lidi, kteří jsou specializovaní, ty společníci jsou specializovaní na různé věci. Někdo umí dobře stavit obléhací zbraně, někdo je doktor, někdo prostě umí jiné věci, někdo je scout, umí dobře odhalit nepřítele, stopovat třeba armády a takhle. To všechno umějí. Nejlíp se léčí samozřejmě, když jsi v táboře, když jsi stacionární, na cestě to je slabší, ale já nebudu nikde stát, protože čas je drahý a nepřátel je hodně a tenhle ten boss nesmí přijít nikdo z nich živej, takže asi tak. Hele, jak je to, když bych byla nějaký úplný jako casual hráč a řekla bych si, to vypadá zajímavě, já budu hodně tápat, já koukám jako, přijde mi to hodně komplikovaný. Pomáhá ti ta hra nějak? Au, nebo je to trochu jako, že tě do toho hodí a prostě to? Minimálně třeba ten kombat, který asi nejde nejmenší, že jo, tak... Zasraní češtíci! Já pak potřebuji lepší armor. Ten kombat máš vysvětlený prostě v celkem komprehenzivním tutoriálu, který ti ukáže vlastně veškerý aspekty toho bojování, to je super. To, jak ta hra funguje jako taková, myslím, že se možná musíš občas spálit a zjistit, že vlastně si nemůžeš dovolit nemluvit tolik lidí a tak drahých, protože na to nemáš ty peníze. Ale upřímně je docela těžký tedy dosáhnout stavu, který znamená game over, protože někdo hraje tu variantu, že i když prohraješ bitvu, tak vlastně oni tě většinou ten nepřátel zajmou a posléze tě někde vypustí. Já to většinou loaduju. Když mi nebude vyhrát bitvu, když prostě prohraju, podělal jsem to, podcenil jsem to, tak prostě load a jedeme znova. No jasně, že budu veškerý load, pohoda. Hele, já jenom koukám na čas a už jako ho moc nemáme. Bannerlord není jenom singleplayerová záležitost. Má to i mulťák, no. Má to i mulťák, který ale... musím říct, že na ten mulťák, který je teda čistě bitevní, bohužel tohle nemá nějaký co-op třeba nebo něco takového, kde byste mohli jezdit na této mapě s více lidma. Mm-hmm. Jsou to jenom ty bitvy. A je to samozřejmě skvělý, je to fakt dobrý zážitek, když tyhle ty lidi na hradbách nejsou tupí boti, ale skuteční lidi. Na druhou stranu tam musím říct, že tam vás na to ta hra úplně nepřipraví, jo? Protože... Je to jiný. Je to fakt jiný, i když tady vyhráte turnaje, i když prostě vyhráte ve veškerých jako skill-based hrách nebo soubojích, které tady jsou,
tak ty lidi jsou pak někde na úplně jiný úrovni. Já jsem fakt schopný zabít docela dost tady těch ubohých botů, ale jakmile potkám někoho online, tak já musím být v přesile, jít mu dozad nebo něco takového. V normálním šermířském souboji to jsem úplně ztracený. Takže, ale je pěkný, že tam jsou nejenom ty fighty, ve kterých jste prostě jeden, jakože každý panáček je jeden živý hráč, ale jsou tam i fighty, ve kterých, nebo herní módy, ve kterých vlastně vyvedete svoji vlastní armádu botů. Proti jiným hráčům s jejich vlastními armádama botů. A to je vlastně zážitek podobný tomu singleplayeru v tom, že můžete leco zkompenzovat třeba svoji absenci dobrýho fightění nebo šermování tím, že se třeba hezky naučíte velet té armádě. Ono fakt jako má význam to udělat tak, že prostě se naučíte takový ty hammer and anvil tactics, pěchota drží linii, jízda je rozjede zezadu, má to vliv, je tam počítaná i morálka, nejenom zdraví těch vojáků, takže jo, v tomhle tom je to fakt dost komplexní a jako příjemný, no, takže je to fajn, je to dobrá hra, akorát, jak říkám, má to problémy s tempem občas, ten midgame je moc dlouhý, myslím, že to možná pro neveterány bude obtížnější a ve finále si myslím, že by tam třeba mělo být mnohem víc questů, mnohem víc nějakých jako narrativních háčků, jak toho hráče vést dál, aniž by se musel veškerou zábavu dělat sám. Což to prostě úplně neumí. Jinak, já nevím, sleduješ nějak moderskou scénu nebo ne? Sleduju, mám očko na několika projektech, lidi samozřejmě do toho ty mody dělají a budou dělat. Myslím, že se určitě můžeme těšit na předělávku do skutečné historie, je i předělávka do Římské říše, úplně jiná doba prostě, je předělávka do Game of Thrones, na který se pracuje, takže jo, hele, Warband byl ráj moderů, tohle to bude, si myslím, lauter to samý, protože ten potenciál to fakt má obrovský. Dobře, tak jo, takže tohle to bylo ve velmi, velmi rychlý zkratce Mountain Blade 2 Bannerlord. Je tam toho samozřejmě mnohem, mnohem víc. Jestli se to někdy ukážeme teda na kanále Games, to je ještě otázka, ale tady máte aspoň takový rychlokurs. Ochutnávka. Ano. Já moc krát děkuji a vy dál sledujte. Ahoj. Ahoj.